tu 5-centimetrovou kostku. Jsem předtím viděl na fotografii v rámci projektu německého jaderného reaktoru. Pátrání National Geographic. V Garmisch-Partenkirchenu si s těmito uranovými kostkami hrály děti. Jak blízko byl Hitler ke stvoření atomové bomby? Pokud by se Německo stalo jadernou velmocí, vyhrálo by válku. Historie se mě vybrala, abych zjistil, jak to s tou kostkou bylo. Po stopách Hitlerovy bomby v úterý ve 22 hodin na National Geographic.